a sotva dostal Starokrav, tak jak to žádal dobrý mrav, on u každé se zastavil a slušně se jí představil. A já jsem Budy a dnešním dnem výnosem ustanovem se tady pastevce. Zdvořili a krávy málo dojili, ač každým dnem je vyzýval, aby kontingent plnili. Je, milé krávy, dnes mám tu čest, povědět ti vám, jak to vlastně s mlékem je. Skutečně, nepá se tvoří bezděčně, věřte si tomu nebo ne, lidem to chutná výtečně. Neřekl ale, co hlavní je, že čím víc mléka, tím má vyšší prémie. Leč nedbal vůbec o krávy a krávy zase nedbali, zda zdraví je anebo nezdraví. Čekali ale. Zaspomene, že by mohl dělat masáž ve mene. Šli Buddy dovede na poučení, nám vyplývá, se zbořilost tak by někdy hodná nebývá. Damnet. Damnet, cizinče, zpíváte proklatě vysoko. Mám pražskou konzervatoř, šerife. Ha! V době, kdy jste jí poctil svou přítomností, ztratilo se zde záhadně 400 houslových klíčů. O tom nic nevím. Já své housle nezamykám. Vytáčky. Ač neozbrojen, zatýkám vás z kůnku zvaný Woody. To se nedá nic dělat, tohle už nikdo dokonce nedočte.